tak, počkej, zapnu tu kameru a můžeš to rozjet. Zdravím všechny, já jsem ten nejlepší tanečník na celém světě a dneska si ukážeme, jak zatancovat tenhle superový tanec, takže sledujte, wow, wow, wow. Můžu být taky u tebe ve videu, lidi dejte like, ahoj, já jsem Bouchal, dejte mi odběr. Takhle se neděje, takhle úplně reklamu, tak něco zatancuj. Ej, to je trapný, co tady tancujete? Co mi chodíš do záběru? Jo, Horníku, vypadni, ty seš úplnej noob. Vy jste úplně trapný, myslím, že jste lepší. Už to taky rozjíždím, točíš? Já už to pozastavím, on nám zrušil celý záběr, on tam prostě vlezl přímo do té kamery, co tu vůbec děláš? Přestaňte tancovat, vy jste fakt trapní, myslím, že jste lepší youtuber než vy všichni dohromady. Co, my jsme ti největší a nejlepší youtuberi v Blockminu, že jo, veskasy? No jasně, a kdo je jako Mr. Beast? Pojďte za mnou, mám ukážu, ten největší youtuber na světě. Počkej, Horníku, ty vůbec jako znáš youtuber, já myslím, že celý den seš jenom v jeskyni, co to je za blbost? To je můj kámoš, dívej, čau, čau. A cože, ty jsi kámoš Mr. Beasta? Dobrý den, pane Mr. Beaste. Však s tebou ani nemluví, to není tvůj kamarád, to je nějaký panáček tady tohle. Ahoj, Horníku, vítej na moje nejtěžší svět pasti. Jaký chceš mít obtížnost? Co, jaká pás, to mi neřekl. Počkej, tady si můžete vybrat obtížnost, tak dáme easy, jo? Takže si vybral lehké, jo. Přežij 8 mojich pastí a můžeš vybrat velkou cenu. Počkat, jakou velkou cenu? O můj bože! Ale pokud jedenkrát umřeš, musíš to celé udělat znova. O, sakra, to se mi nechce. Tahle první past je lehká. Dostaň se z téhle klece a vyroz nahoru na střech, než se ty dveře zavřou. O, Horníku, kde pak seš? Už tam jdu. A počkáme ještě na Horníka, než začneme, přece jenom je to jeho kámoš. Ty se neustále blíží. Já jsem říkal, že to je kámoš, on je hodný, dívejte. Počkej, to dost to přisouvá k sobě. Horníku, jako kam se nás to dostal, já nechci umřít. Máme zničit to židli. Holem, zničte tu střechu tady nad náma. Já jsem zničil tu židli a teď jako mám vzít nějaký tady z těch prkínek. Jo, a ty to tady znič nahoře. Honem, vy umřete za chvilku. Já už to ničím. Ne, Horníku, ty už jdeš nahoru, děláš si srandu. Pojď ty nube, počkám. Počkej, mě to nejde, jak to mám jako udělat? Vem tu tyčku a drž nahoře Ečko. A už to vidím, já to stínu, prosím, prosím. Prosím, já nechci být placka o veskasy! Poněte si, já už jsem tady ve dvojce! Rychle nahoru, Horníku, zaber! To bylo těsný! Mám 100 nedo, o 100 tisíc! Gratuluji vám, máte 100 tisíc! Díky! 100 tisíc je fakt hodně, co máme udělat tady? Vítejte v druhé pasti, ale velmi jednoduchá, prostě zmášete červený čudlí! Počkat, co je tady tohle? Teď jsem se nedá jít? To nějaké zavřené, se jsme asi přišli. Běžte to zmáčknout, já tady půjdu. Cože, proč to mám jít udělat? Já se trošku bojím. Počkej, koukni, co je tam dole? Nevím, nějaké šutry to vypadá. Co je tak těžko na zmáčknutí červeného tlačítka? A jako popravdě vůbec nevím. Horníku, máš dobrý kamarády, 100 tisíc, to se mi hodí, ten platí víc než my já. Za chvilku nám dá miliony. A cože, jako to je on tak bohatý? Jasně. On má svůj vlastní důl, nebo jak to tak bere? Co se stalo? Kapla se elektřina asi. Co se to děje, Horníku? Co tam děláte? Myslím, že teďka už vidíte, co to je za pás. Pokud se dostanete laseru, prohraje. Co tady dělá tolik laseru, co jim přestává líbit? Taky to se jako máme dostat zpátky. Já si myslím, že jo, Horníku, pojď si taky zmáčknout to tlačítko toho tvýho kamaráda. Ukáž. Už to zmáčkos? Asi jo, co to je tady? To je laser, viděl jsi vůbec někdy v životě laser? To se napravit, ne, počkej. Ne, Horníku, to tě zabije. A tam bolí to štípe. No jasně, že to štípe, tak kdo chcete jít první? No tak já nevím, jako můžeme skočit sem, tady vypadá, že žádný laser nezasahuje. Půjdem spolu. To není vůbec bezpečný, to je strašně nebezpečný. Tak. Ne, au. Mě to taky řízlo, to dává docela dost velký damage. Co jako tady, kurva, mám projít tady? To jdej za mnou. Tady dopředu a tady ještě to kolečko. Počkejte, já už jdu taky, au, mě to řeže, ne, to bolí, au, já mám polovinu životu jenom. Pojďte za mnou, au, já jsem mrtvý. Horníku, ty nube, já to zvládnu. Počkat, tak, tady to projdu. Tady jsou Horníkové orgány. Pojď sem, já už jsem u konce. Horníku umřel, ach jo. Tak, já to tady projdu. Jo, prošli jsme to. Kde je Horník ale? No musíme na něj počkat, než to udělá znovu ten noob. Ach jo, jako od začátku, ten na něj je fakt strašně zlý. Tak si zatím zatancujem, když tady není. On nás akorát pomlouval, že nám to nejde. Pa, pa, pa,
pupa! Já se můžu aspoň rozcvičit v tom svém tančení a budu ještě lepší a lepší. Jako já nevím, proč nás urážel, když akorát umírá ten nuk, tak proč uráží náš tanec? Nevím, hlavně on pořád jenom těží to. Skoro nic nemusíš na to umět. Jo, přesně to, co ty mnohem těžší. No tak Horinku, kde seš? Tak já jsem tady. Ty už seš tady s náma, no konečně, tak projdi ty lasery, ty nube. Ten nube vzal všechny peníze. A jak nub, když říkáš, že je to tvůj kamarád? No, je to můj kamarád. Asi není tak dobrý kamarád. Nám peníze nechala, oveska si, kdybys ty mi dal 100 000, abych umřel, abys mi je nevzal, že ne? To abys je mije, že jo? No dlužíš mi spoustu peněz, takže bys si zebral ty, co mi patří a plus úroky, což by vycházelo tak na 105 000, takže bys ještě něco půjčil od myje. Cože, já ti dlužím, já myslím, že mě na všechny ty sladkosti vždycky zveš? No, jako za ty sladkosti většinou to je. No, tak jako chápeš, někdy ty peníze prostě potřebuju. Horinku, kde sej, zaber? Už to, už ta skara bodu, mi teď už neumřu. No to bez tak umřeš, vidíš vůbec ty lasery? Já myslím, že přes ty brýle toho moc nevidíš. Ale vidím ty, to jsou X-ray brýle. OK, to je hustý, oveska si koukni, jak tu podběhnu. Tak a zpátky. Proč bys to dělal, kdybys náhodou umřel? On pomět těch má brýle, má vidět jenom ty lasery a vůbec nic nějakšího. Neoslavujte ještě, tahle další pas bude ještě těžší. No to mě zajímá, co nás jako čeká. Jste ve třetí pasti. Jediné, co musíte udělat, je zebrat ty peníze a jít po té cestě dolů přes ty dveře. Tak jdem ne. Kámen, tady je kámen. Jaký kámen? A jo, ze zhora. Kde? Já už ho vidím, ne, on se kutálí. Pamat. Jsme jak Indiana Jones, úplně přesně. A tady jsou ještě další šutry, které hoří a stromy tady padají. To jsou meteority, ne? Asi jo, můj bože, ještě to šutry přede mnou a další palma spadla. No ne. Tak, teď to musíme proběhnout, to veska si, já nechci umřít. Já taky nechci, pozor, další palma, musíš tady má oběhnout doleva. Ještě jsi přede mnou a můžeš mě varovat, to se mi líbí. No můj bože, horník nás měl varovat. Dokázali jsme to. Už to mám, kde jste? My už jdeme za tebou, ty nube. Dívejte, co to je. Máte 300 000, vítejte ve čtvrté pasti. V této pasti budete muset dokončit ten lepák, i když jste z té kouly. Hodně štěstí. A my jsme v kouli, fakt koukněte na to, jako oveska, ty jsi koule i bez té koule okolo tebe, ale pff, víš, jak jsem to myslel. Ha, já pořád mám ty peníze, ty máš taky. Jo, mám 300 000, kolik máš ty, horinku, po čem můžu do ní narazit? Kolik máš ty? Já mám víc než vy. Kolik? 300 000. Ne, to nemáš, máš 200, nekecej. Nemám 300. No fajn, teď to musím jako přeskakovat, to je hodně hustý, mě se úplně motá hlava, já se asi pozvracím. Co tady pod náma? A mě to nedělejte moc rychle, pod náma nějaká, ne, pod náma jsou zase ty šutry, jak minule. Mě se dělá špatně, oveska, se asi budu zvracet. Opatrně, hlavně pomalu, jo, nesmíš tady jezdit moc rychle. Já se snažím, jsem se měl vzít Miu na tohle rande, to je hezký rande, že? No nevím, jako kdyby ti Mia umřela, tak už ji asi nepotkáš, ale zase byste vydělali hodně peněz. To bych ji nemusel pak nic vracet. O, horníku, ty máš hodně diamantů, ale že jo? Jasný, já mám přes milion. Tak nemůžeš si tu výhru prosím nechat? Nemůžeš, já to vyhraju. To je sobec, počkej, to tady je nějaká vlajka, horníku, běž první. Jo, jasný, dívej, to je úplně jednoduchý. No to je checkpoint, takže když umřu, tak se vrátím jako na checkpoint, to nedává smysl, ne? No já si myslím, že když umřeme, tak už prostě končíme. No právě, já jsem to myslel taky. Pozor, teď až nespadneš, tohle fakt nebezpečný, oveska si. Skok! Já jsem to malem nestihl. Já taky ne, tady jsou schody, to máme jako se kutálet po schodech. Já se moc těším, já to nevídu, pojď mě trošku postrčit. Ne, moje kouly taky teďka. Ne, já jsem to dál, já jsem lehčí než ty asi. Ty jsi do mě žduchnul a tvoje váha je hrozně těžká, takže mě to roztlačilo, víš? No ne, tady to ještě pokračuje, vidíš? No jo, tady to vypadá fakt nebezpečně, tady musíme asi zabočit, to je nějaký bludiště. Mně to nejde pomoct. Vyskoč. Počkej, já ho postrčím, on je pěkně neschopný. Počkej, horníku, už tě žduchnu a můžeš? Jo. Ty nube. Pojď. Jo, mám to. No, paráda, ty jsi takový nubák. Sakra, se taky zaseknu. No, co to je? Jseš nubák. Počkejte, všimli jste si, že máme ten batoh na zádech plný peněz? Jo, vlastně máme, no. Tak, tady musíme sem, tady jsou ty skoky, horníku, pojď, já ti dám ruku, tak můžeš jít a sem. O, tady jsou nějaký díry, pozor! Tady máme skočit. Co má být jako tady tohle, jde další checkpoint, já ho chci, co když teďka spadnu? Já si myslím, že do těch dír padat nemáme, horníku. A proč ne? Proč je, tam spadneme dolů a tam jsou nějaký krátery, vidíte to? Ho, co se tady děje, pro boha? Tak jo, tady to musí rychle přeskočit, tam hlavně nesmí spadnout dolů. Já se bojím, oveska si, já se asi pokakám ještě do té koule, to bude nechutný. Fuj, ty seš nechutný. Jo, už jsem tady taky, já nejsem nechutný, prostě se bojím. Cíl? Dokázali jsme to. Tak pojďme na další. Na další pas, jako ten tvůj kámoš je pěkně zvrácený, proč nás pořád někde chytá? Vítejte na páté pasi, tahle je trošku těžší.
těžší, ale celkem leh. Musíte správný kód zadat na každou sekci. A cože, jaký kód, Horníku, o čem to mluví? Já nevím, co si to tady s náma zkoušíš, hele, hele. Kdo chcete jít první? Já nevím, tady ta voda není dobrá, ne? Já vůbec nevím, Horníku, běž první. Fuj, ta smrdí. A tam se můžeš jako ponořit, nestane se ti nic? No já nevím. A tady jako můžeme vzít, já se trošku bojím, já se kouknu radši nahoru, tak. Mám za to zatáhnout, nebo neoveska se? 6473. A kde jsi to našel ten kód? No, že tam vždycky napíše. A počkat, 6473. A jo, to funguje, ne, mě to napsal, že to špatně. No musíš dát svůj vlastní kód, co ti tam to vyťuká, musíš tam chvilku počkat v tom. OK, už to zkouším. 6489. 6489. Ho, ho, ho. Mám to! A teď mám prý plavat zpátky nahoru. O, mně to nejde. O, co to je? A musíš ty dveře odemčít, jo? To plavání je hodně těžké nahoru. Horníku, ty vlastně umíš plavat odkdy? No já nevím, to je nějaký divný, já neumím plavat. Další kód. O, tohle je strašně těžký. 7615. 76... Ne! 7615. Mám to? Mám to, prosím? Jo! A teď musím zase zpátky nahoru. Já se nepamatuju. Třetí dveře už jsou těžší, tam je pětikódný místní. Cože pět čísel, to si nemám šanci nikdy zapamatovat. No, to dáš, já jsem měl naštěstí asi lehké. Doufám, že tohle nebude šest ten další. 56947. 56947. Já to dal možná na poprvé, jo, já jsem strašně chytrý, já jsem chytřejší než Mia. Já jsem to taky dal, tady bylo pět zase. Takže jsme oba chytřejší než Mia? No, však Mila s náma ani není, ta by to možná taky dala. Podle mě neoveska se ona neumí tak dobře počítat, jako by my jsme mistři v matematice. Už to mám hotové, tak já mám jí prý na konec, jak jste na tom vy? Čekej na mě, počkej, 28379, myslím, že to bylo. Jo, mám to, paráda, tak jdu otevřít dveře, sakra, konečně jsem se umyla, jsem se normálně skoro rok v kuse neměl, teď jsem si to musel přerušit. Jo, Horníku, ty jsi taky konečně umyl od toho uhlí, kde jsi naposledy koupal v horách. Pačka, se soustředím, neruš mě. On je hrozně hloupý. On se musí hodně soustředit. Zatáhl jsi už za tu poslední páčku? No tady za tuhle. Viděl jsi, že v horách je nejčistější voda? No fakt, ale víš, že Horník není odvozený jakoby od hory, ale od jeskyně? A jak se to asi to slovo vytvořilo? Hor? Hor jako hora, ne jako jeskyně. Ale Horník je pod horama, chápeš? Ne na horách, takže on neví, jaká je voda na horách, o můj bože. A jo, to dává celkem smysl. Hej, o čem tady povídáte? O tom, jakou piješ vodu. Jo, já piju dobrou vodu. A nepiješ jenom Coca-Colu? Ne, to je není zdravý. Tak teď musíme zatáhnout za tu páčku, tak já tahám. Co to udělá? Dokázali jste to. Pojďte na další pás. Tohle je ten nejlehčí pás ze všech. Ale můžu vám taky lhát? O můj bože, tohle vypadá jako nějaký Squid Game most. No to je Squid Game. Tohle je v teorii ta nejlehčí, jaká čokoláda je lepší? Tadle. Počkej, taky vem, Horníku, ne? Já nevím, já se bojím. Ne, počkej, neskákej tam, dívej se. Tady tahle vlevo se jmenuje Mr. Beast. Tadle. No, Horníku. Ach jo. A počkej, můžeš vít nahoru? Jasně, tady žebřík. No cože, takže to neumřeme, to je super, každopádně to tady tam Mr. Beast. Počkejte, mě napadlo něco geniálního, když on se jmenuje Mr. Beast. Takže tady ta čokoláda, co se jmenuje Mr. Beast, je asi jeho čokoláda, tak každý bude říkat, že jeho čokoláda je nejlepší, ne? To dává smysl, že jo? No jako stoprocentně, tuhle hru hlavně vytvořili on, takže proč by dával, že ta druhá čokoláda je lepší než ta jeho? Jo, to dává smysl, navíc třeba vesničan, když prodává v kavárně kávu, tak taky říká, že jeho káva nejlepší ze všech. Když má někdo svoji nějakou sladkost, tak říká, že je nejlepší a nejsladší. Přesně, víš, dole ty čokolády, aby si tak dál, mňam. No to vypadá fakt dobře, jako vypadá skoro stejně dobře jako od vesničana, tady asi Oreo. Horníku, zaber ty nůbe, ty nevíš, jak ti půjdu poradit. Já nevím, co to je, to herše. Horníku, tam prostě nechoď, to je nějaká značka čokolády a ty musíš jít do Mr. Beast čokolády, tady za mnou. Za tebou, tak jo. A teď tady jsem, počkej, ty spadl jsi? No, já tam vidím to herše. Ne, tak musíš jít tam, kde není ta červená, poznáš červenou barvu. Já nevím, tohle všechno je šedý tady. O můj bože, tak běž, prostě běž tam, kde není ten text, ale kde jenom ta čokoláda. Tak, já musím jít teď sem, tady doleva, možná to má každý jinak, Horníku. No si jo, já vidím, že skáče na to herše. To je tady, koukněte se, co to tady je? Počkej, pozor.
Dáte like nebo dislike téhle hře? Počka, tak tady je Hershey's čokoláda, tady je Mr. Beast, ale já jí musím dát podle mě like, ne, protože on chce, aby se nám ta hra líbila. No jasně, musíme dát like té hře, tohle jestli se nám líbila ta hra nebo ne, tak dáme rozdělit, že se nám líbila, takhle. Horníku, ty dáš co? Já nevím, já dám dislike, ta hra je strašná. Ne, počkej. Ne, to stačí, že peníze bez tak. Mě to je lákaj na čokolády, furt. Jako jo, ty máš rád čokolády, ne, já dám like a co se bude dít? Bude mít radost? Mě to udělalo nějaký zvuk, ale zatím se ještě nic nestalo. A dokázal jsem to! Na další past budete slepí, ale jenom na chvíli. Cože slepí? Vítejte v sedmé pasti. Je to celkem lehké, něco musíte udělat, je přejít na druhou stranu. Já se bojím, já sem nechci. Bože, tady tolik pasti, vidíte to? Horníku, nechceš jít první? Já nevím, já jsem dal like a mě je z toho špatně. Z toho lajku? No právě, to je divný. Ty jsi dal like a je ti z toho špatně? A já spadl. Počkej, to tě vrátilo sem? Asi jo. Tak asi tě to nesmí rozseknout. Oveska si nebojíš se? Jako celkem jo, ale dívej se tam, kde jsou tady tyhle čáry na zemi, tak tam můžeš, teda nemůžeš, tak. On mě jednou zachránil, oh, můj bože, on je tak hodnej. To je Mr. Beast nebo kdo? Jo, mě zachránil, a jo, ty musíš být tady, kde nejsou ty čáry, tak oveska si půjdeš první, prosím. Tak počkej, až to teďka projde, teďka můžu, tak. Tak, já jdu taky rychle za tebou, trošku se posuň. Počkej, jak mi to přejde, tak zase půjdu. Tak jo, dělej. Jsem tu. Počkej, teď půjdu já, Horníku, ty jsi vzadu. Dělej, já teď čekám. Uklidni se, Horníku, já nechci říkat, že se mi něco stane, chápeš? Bože, jsi noobink, noob. Neurážej mě, Horníku. Počkej, tady jsou nějaký kanony, já už to vidím, počkej, tak, teď to proběhnu. To se dá přeskočit, ten kanon. No jako jo, ale kdyby tě náhodou sejmu, tak pomoc spaneš dolů. To já to bych umřel, to fakt nechci, tak. Další kanon, ne, já se bojím. No, já jsem to přešel, ale tady nějaká ruka, pozor, pěst. To je skoro jako moje pěst, kterou mlátím Horníka do hlavy. A cože, prosím? Ty máš miniaturní pěst. Já jsem namakaný, nech toho. Ne, jestli jsi naposledy byl v gymu. Kdy? Tak před dvěma týdnama s tebou, možná před třema. A to už bylo tak půl roku minimálně. Pozor na to kolo, to vypadá fakt nebezpečně. Já se tam pozor. Tak, jsem tady dobrý. Tady potom ještě další kolo, tohle musíme přejít, počkej, já se radši počkám, nebudu to teďka přebíhat. Jo, já jsem tady! Já už jdu za tebou zmáčknout čudlík. Počkej ještě na Horníka. A já jsem to zmáčko. To je složitý. Další prachy, jo! Mám to. Netušil jsem, že to dokážete. Ale tak tady máte poslední patu nejzajímavější. A tohle pas číslo 8, neříkal, že jich bude 7? Rozdělte svoje sušenky a dejte je na správné místo. Tady máte první sušenku. Jak jako rozdělte sušenky? Já tu sušenku jenom pro sebe, co s tím máme dělat? Sníst. Ne, my to máme rozříznout asi jak ve Squid Game, pamatujete si to, že jo? Ne. Počkej, ne, mě asi praskne, ona mi praská, co mám dělat? Musí se držet s tou myškou uprostřed toho černého. Já se bojím, že mi praskne, co mi pak udělat, když mi to praskne? Prohraješ 100% a budeš zase začínat zase od znova. Ne, tak to nechci, aby se mi stalo. Horníku, hlavně tu sušenku nejes, jo, musíš to celý obříznout. Zatím je lížu. Jako tak to taky můžeš dělat, já jsem to už oříznul. A co s ním mám dělat teď? Já taky, musíš dát na tenhle skener dobrý, aby zjistil tu kvalitu té sušenky. Tak jo, já už ji skenuju, já bych ji radši snědl. Já jsem to dokázal, co ty? Já taky, můžeme jít dál, Horníku, zaber. Počkej, já ji olížu. A jak dlouho jí budeš ještě olizovat? Počkej, oveska si protáneš se těmahle dveřma, ty jsou fakt tenký. No jasně, že se protáhnu, že jsem už na druhé straně, ty nube. O ne, tohle je trouhelník. Co je tohleto za tvar? To není trouhelník, když je ten bodák dole, to nedává smysl. No je to trouhelník, má to tři úhly. Horníku, víš, co je to trouhelník? No to je něco jako krumpáč, ne, ten konec. Jako prakticky jo, já to dám, tohle ještě lehčí než ten kruh o dost. Tak, teď jedu dolů, teď to mě ani jednou nepraskne a už to budu mít, mám to! Já taky, tohle je něco jak sekira, Horníku, taková, musel bys to trošku otočit. Ale sekiry nepoužívám, nejsem nějaký hloupej kopač stromu. Horníku, ty to zase lížeš. Ne, už to mám. Fakt, tak to pojď odskenovat, já už ji tam dávám a jo, mám to dobře, paráda! Tenhle tvar se mi lízat nechtěl. Ne, tohle ještě horší, to je těžší a těžší. To je hvězdička, já se trošku bojím, oveska si nemůže být zpátky. Už má asi u konce skoro, pojď, dostaneme ty peníze konečně. Toho to není ani geometrický tvar, Horníku, na tohle si dávej bacha, jo, to je fakt těžký, to má strašně moc vrcholů, kolik to má? 5 vrcholů. Ty víš, co je vrchol, to jde se znaučit.
naučil? Moje holka je Mia, ona pořád říká jenom něco o matice. Ne, mě už to praská! Co to je za tvár? To je hvězda, Horinku. A to je kde? To je ve studni? No, hvězda je jakoby na nebesích. Když je tma, tak já to vidím jako na tom, na vodě. No, jakoby to dává smysl, to je odraz. Já jsem to zvládl, to bylo hrozně nebezpečný. Mě se úplně klepala rukama, ale mi to prasklo. Já jsem se bál, že to s ním omylem, jak jsem byl ve stresu. Já už tam zkusím skénovat. Taky zkouším. Mě to asi uznalo. Mě taky, a tady jsou další dveře. Ne, co tam jako bude ještě za těžší tvar než hvězda, to už snad neexistuje. Co je tohle? Deštník. No, to ne, já to nebudu ořezat, já na to kašlu. A potom se tam ani nedostaneš, že už není cesty zpátky. To je pravda. Horníku, tohle je nejtěžší tvar na světě, tak ti držím palce. A tak, já už to mám oříznuté, co vy? To je těžký, co to je? Celý ten deštník už máš, děláš si srandu. Tak počkej na nás. Mě to jde, no jasně, že na vás počkám, já tam nechci jít první. Já to musím ještě trošku olízat, aby to bylo měkčí, nějak takhle. Tak, a už to jde o něco líp. Tady ten držák je strašně těžký, Horníku, dávej si bacha, ten držák je fakt nejtěžší. Ale já to mám! Já to asi nedám. Ne, Horníku, prosím, víc lízej. Já lížu, to je strašný. Čím víc to olízneš, tak tím to bude jakoby měkčí, bude menší šance, že to praskne, protože je to jakoby navlhčený, tak ta sušenka nepraská, že to dává smysl ve skase. Jo, mám to. To fakt, já to takhle nedělal, ale já jsem to normálně vždycky oříznu tím špachtlem, co jsem dostal. A to ti jako neprasklo, já už jsem to naskenoval a mám to dobře, jo! O ne, tam jsou nějaké bílé dveře, to už je možná konečně. No, Horníku, běž první. Co tady je? Běž první. To je východ z jeskyně, vidíš? Já to vidím. O, vypadá to, že můžeme jít taky o veskasy, pojďme, jdeme. Dokázali jste to, gratuluji, že jste se zapojili a vyhrali jste všechny z mojich pas. Jako víru dostanete 800 000. Super, díky. O můj bože, koukněte se, já jsem dostal šek v hodnotě 800 000 dolarů. To je skoro 20 milionů korun, ne? Díky, pane. Nemůžeme si za to něco koupit? Tady už se kupí ty peníze, víš, že? Nám už se to tiskne, za to si určitě zasloužíme like, za to, že jsme vyhráli tolik peněz. Jo, dejte like, lidi. To si zasloužíme, tohle jsou miliony a miliony. No teda 800 000. Ale dolarů, takže jsou to miliony korun, myslím. Počkej, já to přepočítám, 250, tak 200 milionů minimálně. Hej, vypadněte, to jsou mé peníze. To teda nejsou. Hej, to jsou naše společné. No, běž pryč, nebo tě zmátím. Jo, přesně tak, Oveska si nedáš si čokoládu a nějaký pití na oslavu? Tady jsou jenom pití. Tak jo, vidím už ty čokolády. Tak jo, tak si dáme na půl. Horníku, pojď si dát taky, vyhráli jsme. Jo, tam je, co tam je pití? Pizza? Pizza ne čokoláda. Kef, to je ta hnusná, mám radši Hershey. O můj bože, no nic, Oveska, si jdeme si pro peníze, jdeme hrát Blockmine, tady tancovat stejně nemůžeme. Klidně, tak já se ještě zebru tady to žluté pití, to musí být dobré. Jo, vem si ho tak, naberu si nějaký prachy, Horníkovi tady nic nenechávej. Horníku, koukej, za tobou je UFO. UFO? Kde je UFO? No, dělej, naber si co nejvíc peněz a utíkáme. Beru, koupím si nový počítač. Přesně tak, já si koupím hodně Robuxů. Zdráme! Ej, stojte! Chodem do těch dveří. A vy nakupujte na bohaže.cz!